Dobrý den, u naší další online hodiny fyziky. O čem to dnes bude? Vidíte tam v té druhé řadě tu nádobku s vodou? Tak o tom se dnes budeme bavit. Hydrostatický tlak. Tak celou kapitolku my si uvedeme takovou jednoduchou animací. Máme zde potápěče, který se potápí k vraku potopené lodi. Chce vyzvednout poklad, no a teď v okamžiku, kdy už je teda u té lodi, tak tvrdí, že je 1000 metrů pod hladinou. Naše otázka zní, jestli je to možné. Jestli se může potopit do hloubky 1000 metrů. Tak, pojďme to prozkoumat. Tak já jenom na úvod velice rychle zopakuji, co to jsou kapaliny, jaké mají vlastnosti. Takže kapaliny a plyny nám tvoří tekutiny. To znamená, když si vezmete vzduch, který dýcháme, kyslík, helium, které máte třeba v nafukovacích baloncích, to jsou plyny. A kapaliny jsou třeba voda, nebo nějaký čaj, káva. A dohromady kapaliny a plyny nám se jmenují tekutiny. Budeme se teď bavit o kapalinách, to znamená, zaujímají tvar podle nádoby, všimněte si, znamená, pokud nalijí vodu do různých skleníček různých tvarů, tak zaujmou tvar té nádoby a vždy si všimněte, mají vodorovnou hladinu. Vždy ta hladina je vodorovná. Tak lze je dělit na menší části, to víte. Tady mám ukázku té kapky, samozřejmě když prší déšť nebo rozstříknete někde vodu, tak ty kapky určitě uvidíte. No a dále ještě víme, že kapaliny jsou nestlačitelné. Znamená, pokud byste chtěli vodu stlačit, tak se vám to nepovede. Tak, pokud budeme snižovat teplotu, tak se nám kapaliny změní v pevnou látku. Speciálně u té vody by to bylo v led. Pokud je budeme ohřívat, tak se změní v plyn, to znamená vodní páru. Tak to by bylo asi k těm kapalinám, jenom to, co už známe. Můžeme si zde ukázat spojené nádoby. Spojené nádoby jsou vlastně nádoby, které mají společné jakoby dno a mají různý tvar. A všimněte si, ve všech nádobách je hladina ve stejné výšce a je vodorovná. I když ulí, jak jste viděli té vody, pořád je ta hladina ve všech nádobách, ať mají jakýkoliv tvar, stejně vysoko. Já ještě ukážu jednu situaci, že odlí opravdu hodně té vody. Všimněte si, že jedna z těch nádob se úplně vyprázdní, dvě se vyprázdnily, ale v okamžiku, kdy nakloním zpět ty nádoby, tak vidíte, že zase ve všech je ta hladina stejně vysoko. To znamená, ve všech je vodorovná hladina a ten tvar se opravdu drží tvarem nádoby. Tak, ještě si zopakujeme, co je to tlak. Tak my víme, že tlak je fyzikální veličina a udává nám, nebo je dána podílem síly působící kolmo na plochu S. Takže jestliž budu mít nějakou plochu S, máme zde znázorněnu, nějakou plochu S a na ní bude působit síla F, tak pak mluvíme o tlaku a vypočítáme ho jako podíl působící síly a plochy. Samozřejmě ta síla působí kolmo. Tak, tlak se značí malým písmenem P a jednotkou je Pascal po fyzikovi, který tuto problematiku jako jeden z prvních zkoumal. Tak, tlak působí všemi směry a my se můžeme s tlakem setkat samozřejmě v domácnosti papinu v hrnec, nebo když otvíráte nějakou plechovku s nápojem, nebo se s tlakem také můžete setkat jako atmosférický tlak, to by byl samozřejmě tlak v plynech, tady máme tlak v kapalinách a další případy. Tak a teď už máme připraveny podmínky pro to, abychom se mohli podívat na kapitolu hydrostatický tlak. Takže nejdříve se podívejme, máme zde sklenici, v té sklenici je voda a my víme, že ta voda je ve skutečnosti nějaká látka a je složena z částic molekul a ty jsou složeny z atomů. Takže já teď opravdu pro jednoduchost tady vyplním tu nádobu atomy, to znamená, ta voda je tvořena atomy a každý atom má nějakou hmotnost, to znamená působí na něho tíhová síla.
Takže tak to nějak to vypadá uvnitř té nádoby. No a my teď určitě si dovedeme představit, že tato molekula tou tíhovou silou působí na ty molekuly pod sebou, ale ty působí ještě zase na ty pod sebou, takže čím budeme níž, tak tím budeme mít nad sebou víc molekul, které na nás tlačí. Tak, můžeme se podívat na takový jednoduchý pokus. Máme zde v nádobě vodu a my do té nádoby uděláme teď tři otvory v různých výškách a necháme tu vodu vytékat. Takže první otvor je v této výšce a ta voda nám začne vytékat. Pokud uděláme druhý otvor o kousek níž, tak zjistíme, že ta voda vytéká do větší vzdálenosti a pokud ho uděláme ještě níž, tak vytéká úplně nejdál. A pak ještě zajímavé, pokud to necháme takto téct a ta voda nám vyteče částečně z té nádoby, to je tato situace, tak samozřejmě z té horní dírky už nám nic vytékat nebude, ale podívejte se, z té druhé nám začne voda vytékat, ale do menší vzdálenosti než z té první. Stejně tak z té třetí nám bude ta voda vytékat do menší vzdálenosti než v tom prvním případě. Tak, čím to je? No je to právě tou hloubkou, ve které se nachází ta dírka. Takže čím bude hlouběji, tím bude mít nad sebou více molekul, které na ní tlačí a tím i víc budou tlačit tu vodu ven, takže pod větším tlakem. Tady je ta hloubka menší pro stejnou dírku, tím pádem bude vytékat pod menším tlakem a do menší vzdálenosti. Takže větší hloubka znamená vyšší tlak. Bavíme se o tlaku v kapalině, menší hloubka je menší tlak. Že to opravdu tak je, tak jsem vám nachystal takovýto pokus, tak se můžete podívat, že opravdu ta voda vytéká z té dolní nejdál a všimněte si, jak postupně ta horní, jak se ta hladina klesá níž a níž, a to pustím ještě jednou. Jak ta voda vytéká, tak z té horní dírky si všimněte, samozřejmě ze všech, ale z té horní je to vidět, jak ten proud je menší a menší. Protože klesá hloubka, to znamená, jak ta hladina klesá dolů, tak klesá hloubka a tím pádem ten tlak se zmenšuje. Tak, pojďte se podívat na tuto situaci. Tak máme zde teď toho potápěče, o kterém jsme se bavili v úvodu, a ptáme se, působí voda na záda toho potápěče nějakou silou nebo tlakem? Tak když se podíváme, tak on je v nějaké hloubce, dejme tomu H1, má nad sebou takovéto množství, bereme ta záda, tak nad těmi zády je takovéto množství vody. No ale to je sloupec vody, tak jak v té naší lahvi, to znamená všechny částice působí na ty pod sebou, takže určitě na ta jeho záda tady bude působit tento sloupec vody tíhovou silou. Takže opravdu pocítí, že tam je na něj nějaký tlak. Protože máme zde sílu, která působí na plochu. Takže určitě pocítí tlak na těch zádech. Tak, tento tlak budeme nazývat hydrostatický tlak. A my se ještě teď podíváme, co se stane, když se ponoří hlouběji ten potápěč. Takže co když se ponoří hlouběji? Tak jistě už můžeme si označit tu hloubku H2. Jistě už vás napadne, že teda bude mít nad sebou větší sloupec vody, tím pádem zde určitě ten tlak bude větší. Takže můžeme si teď odpovědět tady na tu otázku, co má vliv na velikost hydrostatického tlaku. Tak určitě čím bude hlouběji, tím ten tlak bude větší, takže hloubka má vliv. Určitě. Sami víte, že když budete ve vodě nebo ve vzduchu, tak ten tlak na vás je různý. Ve vodě je větší, protože voda má větší hustotu, je zde víc částic, které na vás působí v tom sloupci, takže určitě bude hrát roli hustota kapaliny. Čím bude hustější, tím bude ten tlak větší. No a protože jsme na naší zemi a mluvili jsme o tíhové síle a tíhová síla se vypočítá díky tíhovému zrychlení, tak určitě to tíhové zrychlení zde hraje roli. Pokud bychom stejný pokus provedli na Měsíci, nebo ho provedli někde na Venuši, tak samozřejmě vždy zde bude jiné tíhové zrychlení a ty výsledky budou různé. Takže toto jsou tři věci, které nám ovlivňují, nebo tři parametry, které nám ovlivňují,
velikost hydrostatického tlaku. No a protože už je známe, tak si můžeme napsat vztah pro hydrostatický tlak, pro jeho výpočet, jeho velikosti. Takže hydrostatický tlak je tlak v kapalně, který je způsoben její tíhou a vypočítá se jako součin hloubky, hustoty kapaliny a tíhového zrychlení. Hydrostatický tlak značíme pH, jednotkou je paskal, je to tlak, a působí všemi směry, tak jak jsme to už zmiňovali u tlaku. Kde se setkáme s hydrostatickým tlakem, tak určitě potápěči, ale stejně tak krev a cévy, to znamená, pokud jste u někoho viděli křečové žíly, tak toto je projev hydrostatického tlaku. Zásobníky vody, hydraulické brzdy, my to ukážeme na následujících obrázcích. Takže kde se můžeme všude setkat s hydrostatickým tlakem? Tak, možná jste už někdy viděli, když jste jeli autem, že u nějaké obce stojí takováto divná stavba s koulí nahoře. Tato divná stavba je v skutečnosti vodojem, to znamená, v té kouli je velké množství vody. A díky tomu, že je v nějaké výšce, tak mluvíme o hydrostatickém tlaku a ta voda samospádem teče do domácnosti. To znamená, není potřeba, aby tam bylo nějaké čerpadlo, které tu vodu čerpá do těch domácností. Všimněte si, musí být samozřejmě výš než veškeré budovy a je to tehdy, když nemají teda veřejný vodovod ty obce. Tak, druhá situace, obdobná, pokud jste někdy viděli dobytek na pastvě, tak tam má většinou přistavenou takovouto cisternu. Ta cisterna zase díky hydrostatickému tlaku, ta voda vytéká z té cisterny ven a ty krávy mohou pít tu vodu. Tak, tuto situaci už jsem zmínil, hydrostatický tlak. My víme, že tělo člověka je tvořeno ze 70 až 80% vodou, to znamená, máme v celém těle vodu. A čím budeme hlouběji, tak tím je ten tlak větší, to znamená, křečové žíly se nám tvoří v této části nohou, protože zde jsme nejhlouběji a zde je ten hydrostatický tlak největší. Tak, tento automat na vodu jste jistě někde už viděli, možná jste z něj pili vodu, zase funguje na principu hydrostatického tlaku, to znamená tlak způsobený tou hloubkou, způsobuje, že ta voda vytéká ven. Tak, na stejném principu fungují hasicí systémy na mrakodrapech, takže toto je obrázek z New Yorku. A když se podíváte, tak tím, že na každé budově se nachází takováto nějaká nádoba, ve která je plná vody a v případě, že by začalo hořet, tak ta voda vyteče a uhasí ten mrakodrap. Protože dostat se třeba do 70. patra tak vysoké plošiny požárníci nemají, takže opravdu musí být nějaké nádrže, které jsou nahoře toho mrakodrapu a které samospádem tu vodu jsou schopny vypustit a uhasit ten oheň. No a určitě v neposlední řadě potápěči musí počítat s hydrostatickým tlakem. Čím budou hlouběji, tím bude ten tlak, který na ně působí, větší. Tak, dáme si tady dva příklady, jenom na výpočet, abychom si uvědomili, jak se hydrostatický tlak počítá. Takže ptáme se, jaký je hydrostatický tlak v hloubce 2 metry ve vodě. Takže máme zde tu situaci 2 metry pod vodou. Takže jsme v hloubce 2 metry, jsme ve vodě, hustota vody je 1000 kg na metr krychlový a jsme v tíhovém poli země, takže tíhová konstanta je 10 N na kilogram. A ptáme se na velikost hydrostatického tlaku v té hloubce 2 metry. Tak my jsme si před chvíli odvodili vztah, že hydrostatický tlak vypočítáme, když vynásobíme hloubku, hustotu kapaliny a velikost tíhového zrychlení, nebo tíhové konstanty, takže pro velikost hydrostatického tlaku po dosazení dostáváme, že je to 20 000 paskalů, což je 20 kilopaskalů. Takže v hloubce 2 metry je velikost hydrostatického tlaku 20 kilopaskalů. O směru nemluvíme, směr je všemi směry. Tak, můžeme se podívat ještě na druhý příklad. Jaký hydrostatický tlak je ve rtuti v hloubce 30 cm?
Takže máme zde rtuť. Rtuť je kapalina, která má obrovskou hustotu. Všimněte si, jakým způsobem ta rtuť vypadá oproti vodě, když ji nalijete do té sklenice nebo do té nádobky, do té misky. Takže máme zde hloubku 30 cm, hustota rtuti je 13x větší než hustota vody. Tíhové zrychlení je stejné. Tak, pokud chceme počítat, musíme mít všechny jednotky v odpovídajících nebo v odpovídajících jednotkách, takže místo centimetrů potřebujeme mít metry, takže 30 cm jsou 3 desetiny metru. Tak a teď již můžeme dosadit do vztahu, který známe, pro výpočet velikosti hydrostatického tlaku. Takže pokud dosadíme, tak máme 3 desetiny krát 13 534, což je hustota rtuti, krát 10 velikost tíhového zrychlení. Výsledek je 40 602 paskalů, což je 40 kilopaskalů. Tak, podívejte se, že ve rtuti v hloubce 30 cm je dvakrát větší tlak než ve vodě v hloubce 2 metrů. Takže kdybyste se chtěli potápět ve rtuti, tak by to asi ani možné nebylo. Tak, ještě jeden příklad, z kterého my si vyvodíme nějaký závěr k tomu našemu úvodnímu případu s tím potápěčem. Tak světový rekord v potápění je 332 metrů a 35 cm a ptáme se, jaký hydrostatický tlak působil na potápěče v této hloubce. Takže máme zde potápěče v dané hloubce. Tak já zde jenom vypíši, teda hloubka je 332,35 metrů. Jsme ve vodě, takže hustota je 1000 kg na metr krychlový. Tíhové zrychlení 10 N na kilogram. Tak dosadíme hodnoty do vztahu pro výpočet velikosti hydrostatického tlaku. Takže hloubku, hustotu a tíhové zrychlení. Dostáváme, že je zde tlak 3 323 500 paskalů, což je 3,3 megapaskalů. Samozřejmě po zaokrouhlení. Takže velikost hydrostatického tlaku v této hloubce je 3,3 megapaskalů. Tak, potápěči se povedlo ponořit do této hloubky za 12 minut. Takže 12 minut mu trvalo těch 300 metrů, ale 15 hodin se vynořoval směrem nahoru. Tak, možná se zeptáte, proč tak dlouho? Tak je to z důvodu, aby u něj nedošlo ke Kessonově nemoci, což je záležitost, která se týká potápěčů při rychlém vynoření. Situace je taková, že když on je v té hloubce 332 metrů, tak je zde obrovský tlak. Obrovský tlak a to, ten organismus na ten obrovský tlak nějakým způsobem zareaguje a reaguje na to převážně krev, ve které se vzduch začne nějakým způsobem měnit. V okamžiku, kdy ten potápěč se vynoří rychle na hladinu, tak se stane to, že mu začne ta krev v uvozovkách vařit a prostě mu popraskají cévy v očích, v uších a prostě umře. Takže musí opravdu velice pomalu, aby docházelo k tomu vyrovnávání tlaku, aby ten potápěč vůbec ten ponor přežil. Tak, mám zde ještě dvě otázky k zamýšlení. Napadlo vás někdy, proč je přehrada různých vodních nádrží v té dolní části širší? Vidíte to tady, že je širší? A nebo jsou zde takové pilíře, k čemu tady ty pilíře jsou v té dolní části? Tak, pokud se podíváme na tu hráz, zde máme teda přehradu, a zde je ta hráz, tak bavíme se o tom, proč je tady je širší. Proč tady je širší než v té horní části? No, vysvětlení velice jednoduché. My jsme říkali, že v kapalinách se setkáme s hydrostatickým tlakem. Tam všude v té kapalině hydrostatický tlak. Samozřejmě ten hydrostatický tlak je i na hranici teda té hráze a té vody.
Takže pokud si vyberu toto místo, tak vím, že tady je tlak, hydrostatický tlak, a že působí všemi směry, to znamená, působí i na tu hráz, na tu betonovou část hráze. Pokud se ale ponoříme hlouběji, tak víme, že ve větší hloubce je větší tlak, tím pádem zde ten tlak na tu hráz je podstatně větší. Kdyby ta hráz byla úzká, tak by zřejmě tady ten tlak nevydržela a protrhla by se. Z toho důvodu ta hráz musí být v té dolní části širší a pevnější. Tak a ještě poslední, když se v hloubce pod hladinou dělá bublina, stoupá nahoru, zvětšuje se. Proč? My si to ukážeme tady na tom obrázku, jak ta bublina, když stoupá nahoru, tak se zvětšuje. Tak, proč to tak je, tak můžeme si ukázat, takže pokud ta bublina bude u dna nádoby. Samozřejmě představte si situaci, že to máte třeba v tom oceánu, někde v hloubce, já nevím, 100 metrů, kde se potápí nějaký potápěč a vypustí teda ten vzduch z plic, tak ten vzduch jde směrem nahoru. Takže v této hloubce je velký tlak, který tlačí tu bublinu do malých rozměrů. V okamžiku, kdy se ale ta bublina dostane do vyšší výšky, takže hloubka je zde malá, ten tlak hydrostatický je menší a ta bublina se může rozpínat. Z toho důvodu ty bubliny se při pohybu směrem nahoru v té kapalině zvětšují. Tak, můžeme shrnout, takže hydrostatický tlak je způsobený tíhou kapaliny, značíme ho pH a jednotkou je Pascal. Působí všemi směry a závisí nám na hloubce. Ve větší hloubce je větší hydrostatický tlak. V hustější kapalině taktéž větší hydrostatický tlak a závisí na tíhovém zrychlení, což je pro nás v tomto případě konstanta. Tak, tady máte jenom ukázku, to znamená ve větší šipečky znamenají, že působí všemi směry. A ve větší hloubce, vidíte, že ty šipky jsou větší, to znamená ve větší hloubce je tlak, hydrostatický tlak větší. Tak, s hydrostatickým tlakem musíme počítat všude, kde se vyskytuje nějaká tekutina, ať už je to teda vzduch nebo je to kapalina. Ve vzduchu máme atmosférický tlak, pokud se budeme bavit o hydrostatickém, tak jsme v kapalinách, takže veškeré vodní nádrže, veškeré nádoby s vodou, veškeré bazény, nafukovací, pevné a tak dále. Takže můžeme teď na závěr odpovědět na otázku, je možné, aby potápěč řekl, že je v hloubce 1000 metrů pod hladinou. Tak, asi tady v tomto skafandru, který jenom z neoperonu by se mu to nepovedlo. Do této hloubky by zřejmě se vůbec nepovedlo ponořit. My víme, že světový rekord je 332,35 metrů a že ten výnor trval 15 metrů, tak si asi dovedete představit, jak by to bylo v této hloubce. Potápěč by se mohl potopit, ale musel by mít speciální skafandr, který k tomu slouží. A nebo dřív se pracoval v takových speciálních zvonech. Ale to už je na nějakou jinou látku. Takže toto by zřejmě možné nebylo. Tak, víte, který savec je nejlepší potápěč? To znamená potopí se do největší hloubky. Savec. Tak, je to vorvaň. Je to obrovský tvor, který má hmotnost 100 tun, 120 až 130 tun a je dlouhý až 25 metrů. A je schopen se ponořit až do hloubky 3 km pod hladinu a vydrží tam až 2 hodiny. Panečku, to je. Tak, to by bylo vše k té naší kapitole o hydrostatickém tlaku. Zde jsou zdroje, máte zde i odkaz na videa další, která spadají do fyziky. Máte i možnost se přihlásit k odběru mého kanálu a pak už vám žádné video neuteče. Tak, to by asi bylo k této kapitole vše. Já se s vámi rozloučím, mějte se pěkně a u další hodiny zase naschledanou.